Hej, kdo byl ten chlap? Který chlap? Ten chlap v autodíle. A jo, Tommy, synovec mýho kámoše. Je takovej tichej, ale povídám ti, sakra, dobrý tanečník. Viděl jsem ho v té staré tančírně v Oyster Bay před pár týdnama. Ženský z něj byli úplně hotoví. Ale, snad nežárlíš. Děláš si prdel? Já tancovat nepotřebuju. Já mám svůj šarm, kamaráde. Hele, poradím ti pár hlášek, ať nemusíš trávit dlouhý noci jen s Ančou Dlaňovou. Třeba tohle. Slečno, vy máte v kapse zrcátko? Protože já se vidím ve vašich kalhotkách. A ještě jedna. Slečno, rád bych vám nabídnul kousek ráje. Má přes 20 centiáků. Ale nota. Nebo tohle, to funguje vždycky. Hej kotě, máš moc hezký šaty. Ještě líp by vypadaly hozený na podlaze vedle mý postele. A tohle funguje? A tohle je taky dobrý. Hele, víš, jaký je rozdíl mezi sexem a konverzací? Ne? Nechceš jít ke mně a popovídat si o tom? Ty máš fakt velký problém. A co tohle? Zachráním vás před ostudou, slečno. Pojďte ke mně, než nás zatknou za pohoršování mládeže. To je strašný. Hej, když seš velký s velkým, nepotřebuješ to umět se slovama, chápeš? Fajn, a teď doprava. Fajn, jsme skoro tam. Tamhle doprava. Tamhle je Majkovo šrotiště. Pojď dovnitř. A hele, koho to sem čerti nesl? Nazdar, Majku, jak se vede? Kurva, Majku, taky by si mohl ty pracky někde umejt. Teď se kvůli tobě budu muset vykoupat. Hele, pracoval jsem. Lidi, co pracujou, se přitom zašpiněj. Navíc jsem si ty ruce právě utřel. Čím jako? Stejným zasraným hadrem, kterým meješ hajzly? Ty špinavý hovado? Vyser se na to. Začal jsi tam makat pro hygienu, nebo ti jde o kšeft? O kšeft samozřejmě. Tohle je můj kámoš Vito. Vito, tohle je Mike Brusky. Netřes si s ním dlouhou rukou, tolik mejdla nemám. Rád tě poznávám, Vito. Hele, já a Vito se známe dlouho. Právě se vrátil ze zámoří a potřebuje prachy. Takže si říkám, že by tě mohl píchnout s tím zásobováním. Ručím za něj. Tak jo, řekl ti Joe o bokovce, kterou tady vedu. Jo. 3 normální auta, žádný speciality. Dostaneš podíl za každou káru. Vezmu jí tolik, kolik zvládnu. A netahej sem fízly, jasný? Pokud tě budou sledovat, nikdy jsem tvůj hnusný ksik neviděl, jasný? Jasný. Sakra, Majku, ty jsi mi těma špinavejma prackama sáhnul na kabát. Kurva, stál mě balík. Hele, sklidni se, nebo tě je narvu do prdele, ty posero. Vole, víš, kolik dneska stojí Pane čistírna? bože. Hodně. A čert ví, jestli z tohoto svinstva vůbec Zavřeš dostanu. hubu. Vy to poslouchej, dneska potřebuju Walter Coupé. Pár lidí chce náhradní díly, ale já tu káru nemůžu sehnat. Protože nevíš, kde se dívat. Vždycky, když jedu přes Hunters, stojí jedna zaparkovaná u baru. Myslím, že se to tam jmenuje Lone Star. To je čtvrtčerný hub. Byl bych tam jako pes na oko. No hele, dám ti za tu káru $350, to se vyplatí riskovat, ne? 400. Fajn, dohodnuto. Tak jo, Vito, vypadneme. A tobě pošlu účet z čistírny za ten kabát. To abych se kurva rychle někam přestěhoval. Tak hele, tohle je tak trochu tvoje první jízda. Tak se to snaž neposrat, jo? No, Vito, vem si tohle. Jen tak, kdyby... Hej, pěkný. Hej, Majku, co kdybych si to vyzkoušel? Pohodě, jen do toho. Tak jo, zkus to tam na tom starém vraku. Já v tom nechal benzín? Napadá mě vtip o Polácích, ale radši budu držet hubu. Jo, to mi připomíná. Jdi do prdele. Fajn, nech toho střílení, čeká nás práce.
Fajn, věď, kudy jsme přijeli a jeď na dálnici směrem na západ. Nevracej se přes město. Tady doprava. Tak co, je fajn být zpátky? Jo, ale budu se cítit líp, až budu mít nějaký prachy. Hej, kam spěcháš? Štěstí si za prachy nekoupíš. Fakt? Dělám si prdel. O prachy se nestarej. Ten kšeftík je jen začátek, za chvíli budeš mít prachu plný kapsy. Takže St. Island je furt stejná zasraná díra jako předtím. Ale ne, ve skutečnosti už to není tak zlý. No nekecej, a jak se to stalo? Černý huby utekly před zimou na jih. Samozřejmě, že je to furt díra, Vito. Byl si pryč jen pár let. Bude trvat sakra dlouho, než se to právě tam zlepší. Oni se množí jak králíci. Co s nima naděláš? Je to ještě horší, než když jsme byli malí smradi. Dokonce tam mají i nějaký organizovaný gang, jak si jen kurva říkají. Bombardáci, bůbrdlíci, něco takového debilního. Fakt kurva skvělý. Hele, čeho se bojíš? Jsou to zvířata. Jen prodávají drogy a zabíjejí se mezi sebou. Chlapa jako ty nechaj na pokoji. A kdyby ne, proto jsem ti dal bouchačku. Jo, a mimochodem, ty teď nosíš bouchačku. Proč? Dneska bez nich nejde dělat biznis. Zvlášť týhle skurvený čtvrti. Ty fakt umíš povzbudit, víš co? Hej, snažím se jít do práce. Úplně jsem zapomněl, jak hezká ta čtvrť. Víš co? Jednou si tady koupím pár. Koukejte na něj. Naše stará čtvrť už mu není dost dobrá. Hej, nerejpej do mě, já se jenom koukám. Trvalo by roky, než bych se nadnašel. Ne, máš chuť na šampaňský, ale prachy sotva na pivo, kamaráde. Ale neboj se, pomůžu ti s tím. Je to tamhle ta bežová kraxna. Dávej si bacha. Pohni sebou a pak kurva rychle zmiz. Když to jinak nepůjde, rozbij okýnko. Počkám na tebe u Majka. Co když narazím na problémy? Tak se o ně postaráš. Hele, ber to jako zkoušku. Pokud ti to nevyjde, prej berou lidi v továrně k pásu. Jasně, jenom se ptám. Tak hodně štěstí, kámo. Uvidíme se u Majka. Co to kurva dělá? Má bouchačku. A do prdele. Hej! Hej, co to děláš, smrde? Hej, mise je splněná, jak to šlo? V pohodě. Až na to, že ta kára patřila bandě černých hub, který se mě pokusili odělat, jen co si vypadnul. To byli asi bombeři. Hunter si jejich čtvrť. O tuhle bandu se nemusí starat, jen se poflakujou po ulicích, nadávají, kradou a hulej. Tak ukaž, co pak to máš? Pěkný, žádná špína, čistý. Kde na to ten grázl sebral prachy, nejspíš si ho někde ukradl. Ale hezká mašina. Kolikže jsem ti za tu káru slíbil? 600. Ten tvůj kámoš se mi líbí, Joe. Tady máš svoje 400. A zase se někdy zastav, jo? Uděláme další kšeft. To si píš, Majku. Tak se měj, Majku, brzo se zase zastavím. Fajn, Já taky. chlapi, tak se mějte. Tady máš 300. Beru si podíl za zprostředkování. Příště to bude jen na tobě. Fajn, díky, Joe. Fajn, jdeme domů, jsem unavený.